No Vedrpl to byla jedna ze stěžejních... Mahavishnu. Já to do dneška, Mahavishnu. Ty si to rád poslechnu. To je třeba, to je takový mazec, do dneška jsou to zajímavé. No, určitě no. A já si myslím dokonce, když si to poslechneš, tak mnohdy si říkám, že vlastně to je nepřekonaný. Že to jsou takový jako standardy, ty, řekl bych, třeba třetí vlny jazzový. Jo. A že tam už šlo vlastně technika absolutní, všechno dokonalost skladatele, že jo, kompozičně, co se soundu týkalo, jo, že to bylo všechno už studiově vychytané, i ty koncerty, které byly živě nahrané, tak byly na vysoké technické úrovni.